kdy jsme byli naposledy na nějakém spoluveletrhu automobilovým a vystavovali tam Číňani, tak se tam šel podívat jenom novinář, který o tom musel napsat, že to existuje, ale my jsme se tomu všichni smáli. Běžte se tam podívat dneska. Hmm. To je prostě, my jsme jako Evropa dovolili, aby svět vzal pilíř naší ekonomiky do šejkru, takhle s ním zamixoval a vylil to do skleniček v úplně jiný podobě. A my jsme v každém tom bodě té poslední dekády mohli říct, ne, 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 takhle ne, dejte tam víc tohodle, dejte tam méně tohodle. A všichni se na to vysrali. A teď na to ty hovada chcípnou. To, že tady Láďa, to, že tady Láďa nad tím pobrekává, je logický, protože je mu to prostě líto. Ale ten vůz už odjel.